Filipe, vítej v Pardubicích. Jak se to všechno seběhlo, že už zítra oblékneš dres Dynama? Díky za přivítání. Seběhlo se to klasicky, jako u každého hráče, přes agenta. Přišla nabídka nějaká a kývnul jsem na ní. Já jsem četl na Hokej.cz rozhovor s tebou někdy v polovině července, kdy ty jsi se pokukoval po Pekingu, byly tam nějaké námluvy se Slovanem Bratislava a jenom Česká Tipsport Extraliga. Co se teda všechno přihodilo? Dá se říct, že nic. Tak není moc co říct, nedomluvili jsme se na podmínkách různých a potom já jsem v té době nebyl úplně připravený jít na soustředění, takže jsem to všechno musel odsunout. Vracíš se do Extraligy, za kterou jsi mimochodem hrál jedinou sezonu, a to už je pár let, kdy jsi hrál za tehdejší českobudějovický Mountfield. S jakými pocity se vracíš do české nejvyšší soutěže? Já asi bude lepší, když se mě zeptáte po zápase nějakým, teď těžko můžu něco říkat nebo hodnotit, ale těším se, jsem zvědavý, jak moc se ta liga změnila od té doby. Dobře, jak vzpomínáš tedy na angažmá v kontinentální hokejové lize? Sehrál si tam bezpočet sezon, předpokládám, nejen hokejových, ale životních zkušeností si tam nabral víc než dost. To je na dlouhý povídání. Těch sezon se tam odehrál opravdu dost. Takže nemůžu říct na KHL nebo na Rusko nic špatného. Zvyknul jsem si a fakt jsem spokojený. S jakými očekáváními tedy vstupuješ do české extraligy? No, s tím, že to nebude nic jednoduchého, s tím počítám. Nepředpokládám, že bych tady hrál na půl plynu, to ani nechci, ani to hrát neumím. Vím, že to bude složitý a budu se snažit pomoct Dynamu Pardubice. Máš za sebou už první trénink, připomeňme, že z Českých Budějovic si vyjel někdy v 5 ráno, absolvoval si trénink, veškeré další procedury, teďka spolu děláme rozhovor. Jak na tebe působí celá organizace, jaké jsou tvoje první dojmy z Pardubic? Profesionální klub na ty nejvyšší úrovni tady, takže co jsem viděl a co jsem slyšel od kluků, tak není ani co dodávat, všechno šlape. Dobře, tak jak jsi ti zamluval trénink? Jo, v pohodě, tak byl takový regenerační, mezizápasový, takže jsem ho tak zvládnul v klidu a uvidíme, jak bude vypadat ten zápas. Krom toho, že jsi sehrál bezpočet sezonu v KHL, tak jsi i reprezentantem, máš titul z mistra světa z roku 2010. Jaké to je setkat se s Tomášem Rolinkem, s Petrem Hubáčkem, Petrem Čáslavou opět v jedné kabině, byť to není v národním týmu? Jo, ale když jsme se všichni dneska potkali, tak jsme se hned museli začít trošku smát, pěkně scházíme, ale ty vzpomínky jsou super, když já jsem na to mistrovství teda nevydržel nějak moc dlouho, já jsem se zranil na začátku, ale odehrál jsem s klukama pár zápasů v nároďáku, tak je fajn, dobře, že tady někoho znám, protože většinu toho týmu neznám. Přijel si v pondělí ráno a v úterý večer hned zápas. Vítáš to, že vlastně nějaké dlouhé tréninky, prostě že jdeš rovnou jak plaváček do vody a nauč se plavat? Jo, tak já si myslím, že těch pár tréninků navíc, co by bylo třeba před zápasem, což by bylo ideální, ale zase to není zase takovej rozdíl, no už má něco odehráno, tak doufám, že to zvládnu. Pavel Rohlík prozradil, že ta spolupráce je nastavena do té reprezentační přestávky. Vnímáš to tak, rozehrát se, ukázat se, anebo třeba se ti tady zalíbí a dokážeš si představit, že bys to vydržel i dále? Jo, každá možnost existuje, já to teď nějak neřeším a rozhodně to neznamená, že jsem tady na 9 zápasů, že se chci jenom tak rozehrát, to ne, já ani takhle hrát neumím, já do každého zápasu půjdu naplno a takový jsem.